Strana 58, cvičení 1, přečteme si zadání, vyřešte slovní úlohy. Společně se pustíme i hned do úvodní slovní úlohy. A Závod byl původně naplánován na 8 kilometrů. Kvůli špatnému počasí pořadatelé závod zkrátili na polovinu a poté ještě novou trasu na čtvrtinu kolik kilometrů závod nakonec měřil. Tak tohle si trochu znázorním. Tak, tady si znázorním takhle trasu. A tohle je délka toho závodu 8 kilometrů. Tak a teďka se něco začalo dít, nějaké špatné počasí. Pořadatelé zasedli a Dohodli se, že zkrátí závod na polovinu. Takže na polovinu. Čili 8, polovina to jsou dvě stejné části děleno dvěma. Takže nová trasa měří už jenom 4 km. No, ale to boží dopuštění, asi trvalo dále, protože potom tu novou trasu zkrátili ještě na čtvrtinu. Čili tu polovinu zkrátili na čtvrtinu, takže ještě děleno čtyřmi. Takže tohle byly čtyři děleno čtyřmi, rovná se jeden. Takže ta trasa, kterou ti závodníci měli potom vykonat, tak byla pouze jeden kilometr. Toto mohli zrušit možná úplně. Tohle muselo být psí počasí. Tak, podíváme se na řešení. Ano, závod nakonec měřil jeden kilometr. Polovina, čtvrtina. Jasný. Tak, no a vy se podívejte na B, přerušte si video, no a tady je to o nějakém trámu, tak budete asi řezat trám. Tak se na to podíváme ještě společně. Trám byl dlouhý 600 cm. Truhlář jej nejprve rozdělil na polovinu, potom obě části na třetiny a nakonec každou část na čtvrtiny. Jak dlouhé byly nakonec kousky trámu, tak se podíváme na řešení. Tak máme 600 cm, dělíme na poloviny. Takže děleno dvěma 300 cm, každá ta část. Dělíme ještě na třetiny, takže děleno třemi rovná se 100, už ty části jsou dlouhé jenom 100 cm, a dělíme dál na čtvrtiny děl, děleno čtyřmi, čili všechno to truhlář rozdělil na části, které jsou dlouhé 25 cm. Tak, bezvadný, doufám, že jste to B udělali samostatně, opravdu samostatně, no a že vás tyhle ty dvě slovní úlohy bavily.